Hoi, was, u. Uh. třetí epizody Brankářů na grilu. Dneska se podíváme až na daleké Slovensko. No, dělám se legraci, Slovensko není tak daleko. Podíváme se do Nitry a pojedeme na výlet za Samolem Bělešem. A je to brankář, který chytá teprve 9 měsíců, takže je na začátku. A chtěl zpětnou vazbu ode mě, co může zlepšit. Poslal mi suprovně natočený dlouhý klip ze svého tréninku a my se na něho rovnou vrhneme. Já jsem si z něho vybral raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm situací. Dneska to chci udělat takový dynamičtější, rychlejší, akčnější a v podstatě vypíchnout jenom ty situace situace, ze kterých se sám může co nejvíc poučit a nerozpitvávat ty věci okolo. Tak jdem na ně. Situace číslo jedna, hnedka začneme monstr zákrokem, jenom si musíme říct, že teda měl sám obrovitánský štěstí. Co se mi na jeho počínání nelíbí, je to, že místo toho, aby šel do přesunu, nebo se snažil nějakým způsobem zabrat co nejvíc místa v té bráně, tak skákal vlastně hned vedle sebe. Takový ten jako, jak vlastně když se snažíš jako skočit na nohu, v řečeno. To nedává moc smysl. Rychlej přesun by bylo mnohem lepší a sam by zabral víc místa. Ten střelec mu daroval tenhle zákrok, protože to poslal po zemi přímo doprostřed, kde měl sam ruku. Kdyby to dal kamkoliv do té půlky odkryté brány, tak sam neudělá Vůbec nic. Takže samé příště přesunem. Takhle krátkou vzdálenost přesunem. Protože když už si skákal, tak si měl skočit v podstatě jakoby hodně, jakoby víc. Protože ten střelec mohl v podstatě chtít ten gol zavěsit na tu vzdálenější tyč. Takhle bys tam nedosáhl. Takže kdybys už měl skákat, tak pořádně daleko, zabrat co nejvíc prostoru, teploměr, takhle složenou tu ruku pod sebou. A nebo... A nebo pořádný přesun, což bych v tuhle situaci možná volil trošku radši. A tady jako bonus vidíme vlastně tutéž stejnou situaci. Místo toho, aby udal pořádný skok nebo pořádný přesun, tak se tam tak jenom jakoby ležérně natáhl, tak se tam tak jako položil na tu zem a ten střelec tě zase trefil, zase si měl velký štěstí. Vypadá ten zákrok skvěle, lidi tě zatleskají, řeknou sám výborný, dá se to zlepšit. Chytil z toho, to je super a dá se to zlepšit. Jenem dál. Tady ti to už nevyšlo. Je to ten stejný střelec, opět opět prostřed a opět po zemi, ale tentokrát promění, protože místo toho, abys byl v pořádném postoji a poté křížné nahrávce na brankoviště si zabíral co nejvíc místa, aby se co nejvíc postavil, aby ses byl co nejvíc největší v tom prostoru, tak si zase tam si, jako si skákal pod nohy rukou, kam si nedělej to. Vydrž ten postoj, posuň se tam tou nohou tím slidem, pořádně se tam odráž, zabírej co nejvíc prostoru a ten borec by to z téhle vzdálenosti neměl kam dát, protože bys mu vlastně zabral úplně celou bránu. A o to tam jde. Tady si čekal, že to bude střela a ona to byla nahrávka a potom to nebyla ani střela, to byla taková, taková, žabička. Ten, mi že ten hráč se vlastně moc dobře netrefil, že to tak jenom jako ťuknul, plácnul a ono to tak zaplachtilo do té brány. Teď by se hodil ten tvůj skok, teď bylo to správné místo. Ty jsi ten skok ale znemožnil tím, že jsi tam v podstatě postavil do směru toho skoku tu svoji pravou nohu. To, než by si složil pod sebe a skočil, tak by bylo pozdě. Na druhou stranu měl jsi se o to minimálně pokusit, protože zrovna u téhle pomalé střely by ti dost možná vyšel tenhle zákrok a ty bys to mohl tím skokem chytit. A zároveň je to, to, co máš společné i s ostatníma brankářema, které jsme tady zatím měli. Číst hru, snažit se odhadnout tu situaci a být pořád připravený na maximum možností, které můžou nastat. A tady jich mohlo nastat hodně. Navíc jsem střelec vidět, že zvednul hlavu na tu hrávku, že se podíval, kam to pošle, ty jste měl přečíst, neměl jsi tam složenou tu nohu, měl hned hnedka do přesunu nebo do skoku a dost možná bys to fakt měl. Škoda, příště. Tady u této situace si začal tím, že se v podstatě začal nějak přesouvat k té levé tyčce. Mezitím ten soupeř dostal balonek. ty jsi ho začal chytat i přesto, že ten balónek neměl vůbec zpracovaný a neměl ani jak zakončit, měl vlastně jako by co ti udělat, takže jsi měl zůstat základní postoj. Ty se zopřel o ruku, Potom si spadl na zadek, abys ho chytil, protože vlastně on pokračoval v tom svém směru dál k té tvůj levé tyčce a v podstatě za bránu. A potom si to završil tady, tuto situaci tím, že se postavil čelem k němu, to znamená čelem skrz bránu a zádama do hřiště. Tohle nedělejte, nestavíte se jako brankář zádama do hřiště. Za prvé, kdyby šla nahrávka, nikdo vystřelal, na zádech nemáte vůbec žádný chránič a schytat to by strašně bolelo. Za druhé, Zádama se blbě chytá, protože tam nejsou oči, takže vlastně vůbec nevíte, co se děje. A za třetí, není vůbec žádný důvod se stavět čelem za bránu. Jsem u tyčky a dívám se takhle, stačí vlastně jenom otočit tu hlavu a vidím, co se tam děje. A když náhodou jde nějaká nahrávka před bránu, tak já automaticky udělám ten postoj, zvětším se co nejvíc a je dost velká šance, že mi to trefí. A pokud ne, tak to měl mít obránce a pokud je to gol... No tak prostě to byl gól, protože to trefil. Ale dělal jsem maximum pro to, abych to chytil. Když se postavíte zádama do hřiště, tak tomu střelci vlastně dáváte úplně zadarmo možnosti v klidu zamířit, vybrat si, kam vám to dá a vy neuděláte vůbec nic. Nestavte se zadarmo do hřiště. Samé příště, žádný takový. Ty si to sice v tomto zákroku chytil, což je super, nebyl to gól, to je pozitivní, dobrá emoce. Na druhou stranu, technicky si to celé neudělal vůbec správně. První věc, kterou si udělal, je ta, že si tam zase šel do nějakého skoku a šel se opírat o ruku. Jakýkoliv lepší střelec, který by nemusel takhle dlouho mířit, okamžitě ti dá gol pod ruku, kolem ruky, do šibenice. Ty vlastně vůbec nechytáš, tam ležíš jako takovej bezbraný brankář, který nemůže vlastně nic udělat. Když tě to netrefí, tak nic. Měl tam být pořádný kvalitní přesun, pěkně odrazem, být v základním postoji. A pak by ti ten střelec neměl kam dát gol, protože by to prostě nešlo. On tady si to dlouho rovnal, takže ty jsi i z toho zadku a z toho opření ruky dokázal vrátit do nějakého jak seš postoje a trefil tě do masky. Takže to dopadlo dobře. Ale v principu, kdokoliv, kdo by střílel rychleji, tak by dal automaticky úplně jasný gol a nemohl by si s tím nic udělat. Neopírej se o ty ruce, neskákej pořád někam, odrážej se těma nohama. Já vím, že chytáš nám 9 měsíců, ale jsem se s dobránkářům na grilu a tady prostě grillujem. Takže tak to je. Pojďme na tvoji poslední akci. Tohle je takový velmi pomalý, laxní protiútok. Už chápu, že to bylo na konci tréninku, už to měli všichni plný zuby, moc hráčů na střídání tam nevidím, takže asi měli všichni tak jako radost. Každopádně jde na tebe samostatný únik a ty jsi ho vyřešil na první dobrou správně. Ty jsi tu první střelu toho hráče chytil a dokázal si zabránit tomu, aby dal gól. To, že obránce byl pomalý a už ti nedokázal pomoct tou dorážkou, už není úplně tvoje rejže. S tím se strašně těžko pracuje, protože už si na zemi, už si v, v, v nějakém pohybu, ten míček někde skáče, ten borec má prostě hokejku, jenom do toho švihne a je to gól. Pochválím tě za to, že ten začátek celé té akce zůdal dobře. Povíjal sis, zmenšil jsi mu úhel, byl si nachystaný v podstatě jakoby na chytání nájezdu a docela si odhadl i to, co on chce udělat, takže si to poprvé vyrazil. Za to velká pochvala, dorážka je prostě těžká, dá se to samozřejmě chytit, ale je to velice náročný, obránce už ti měl pomoct. Ale my tady nerozebíráme obránce, to necháváme úplně plavat, já tě chválím za tu první část, to jsi udělal fakt dobře, úplně v pohodě, super, takhle ty situace podobným způsobem můžeš dál řešit. Sama můžete navštívit na Instagramu nebo na TikToku, jeho profil se jmenuje Project Goalie 25 No a vy další můžete posílat samozřejmě svoje zákroky v podobném formátu, jako to udělal sam a dva předchozí brankáři, Ideálně kamera za brankou, ať je toho vidět co nejvíc, co se tam děje a já vás moc rád ogriluju, moc rád vás pochválím, co vám jde a moc rád najdu to, co se může zlepšit jak pro vás, tak i pro všechny ostatní brankáře, protože cílem tohle pořadu je, aby to hráči s náma brankářema měli jenom těžší a jenom náročnější a pořádně jsme jim zatopili, protože prostě budem dobří. A já se na vás těším zase příště u epizody už číslo 4. Ha, tak jo, zatím ahoj.